Zdravím všechny Maxi typáky, máme před sebou nejdůležitější zápas třetí ve skupině proti Turecku a já, protože už nás nebaví hádat z křišťálové koule, tak jsem se vydal přímo do Francie a promluvit se o tom s trenérem, jak to teda dopadne. Pane Vrbo, tak jak na ty Turky? Pane Vrbo! Tak Vrbič, řekni něco! Vrbič, řekni něco! Takže vidíte, zatím jsme se nic nedozvěděli, ale věříme.